jestli si někdo myslí, že tam může vzniknout jakýkoliv, jakákoliv pusa nebo něco, tam si prostě nečistíš zuby, nemeješ se, jo, tam nemůže vzniknout vůbec nic. Teďka hnedka potřebuje, aby to všichni najednou věděli a všichni nám psali, ježiš, vy jste úžasný, nebo ježiš, vy jste debilové, vy jste se zase rozešli. Myslíš na to jenom, jenom jako jestli bude ten prstínek a jestli ho nesní vlastně, a jestli ti řekne ano. A čekáš na to fakt dlouho, takže se může stát i, že vlastně jsi nepříjemný a můžete si pohádat a může odejít. Dobrý den, moje jméno je Lea Součková. Mými dnešními hosty jsou Angie Mangombe a Pepa Kvůrka. Tak já děkuji, že jste přijali mé pozvání a jsme tady společně spolu. Děkujeme, ahoj. Děkujeme, ahoj. Tak jak se cítíte, protože vy se teďka vidíte po dlouhý době? No, jak se cítíme? Cítíme se dobře teďka už, protože jsme spolu a dlouho jsme se neviděli a něcou dobu Angie moc chyběla, takže já jsem teďka nadmíru spokojený. Já určitě taky. Jsem ráda, protože to bylo pro mě hrozně těžké, ty 3 měsíce se to nezdá, ale bez toho, jako bez nějakého kontaktu s tím blízkým člověkem je to fakt jako strašně těžké. Ten váš tak se právě díky Survivoru prošel asi dost těžkou zkouškou. Myslíte, že to nějak třeba poznamenalo ten vztah? Posílilo naopak? No, určitě to nepoznamenalo, ale naopak si myslím, že obrovsky posílilo. Oba dva jsme vlastně si uvědomili, že si hrozně chybíme, což už jsme věděli i třeba u těch manželek, ale tady to je jako 1000x ještě umocněnější a vlastně tím pádem jsme zjistili, že fakt budeme super rodiče a chcem spolu být za každou cenu. Ty rodičovský roli a potom i k samotný výměně manželek se určitě ještě dostaneme. Ale mě zajímá, jaký bylo vítání, protože jste se viděli tuším po 3 měsících. Mm-hmm. Tak jak to probíhalo? Jako upřímně se mnou šily trošičku hormony, takže jsem Pepu nebyla vyzvednout na letišti. Je to tak. Jak to myslíš, že jsi se na to zrovna... já jsem zrovna přejížděla i z Německa od kamarádky, takže jsem nevychytala úplně čas, ale zároveň tam bylo takový to, že jsem odjela zrovna, když jsem věděla, že jako bude přijíždět, že to bylo takový. Asi jsem potřebovala i čas to nějakým způsobem zpracovat. Takže, ale potom to vítání bylo fajn, bylo to super. Takhle. Tuším, že proběhla nějaká hádka možná kvůli tomu dne. Ne, vůbec ne. Já vlastně ani jeden jsme si neuvědomili, že to bude až takhle moc náročný a těžký pro nás oba. Já jsem si říkal 3 měsíce prostě někde, jo, to bude v pohodě, Angie si odpočine, aspoň jako jí nebudu štvát, když s ní budou házet hormony, protože je těhotná a tak, jako odpočine se a bude všechno OK, ale bylo to nesmírně těžký a ani jeden z nás jsme si to neuvědomovali, takže i když se blížil ten návrat, tak i já jsem z toho byl takový nervózní prostě a bylo to jakoby zvláštní, takže jsem rád, že jsem vlastně přiletěl, mohl jsem si lehnout a viděli jsme se druhý den hnedka a to přivítání bylo super, ale já jsem byla když hlavně už proběhlo. Já jsem byla hlavně nervózní vlastně z toho, že já už jsem si tady něco jako vytvořila, už jsem v tom měla takový nějaký pořádek a teď vlastně přijel a narušil to moje teritorium, nebo jak to říct. Takže já jsem to musela jako nějakým způsobem zpracovat a tak no. Takže jako kdybyste se dali vlastně nově dohromady, se dá říct. Takový nový začátek. De facto asi jo. Když počekáme dítě, jsme osnoubený, ale vlastně jsme se dali znova dohromady. Takže tak. Tak ono to bylo vlastně asi vaše první takovýhle dlouhý odloučení, že? Takže asi... No, fakt to nebylo jednoduchý jak na psychiku, tak prostě na všechno, no. A Angie do toho rekonstruovala byt, že jo, což jsme prostě věděli, ale fakt jsme netušili, že to bylo takhle náročný. Kdybych to věděl, nebo jeden z nás to věděl, nebo si to nějakým způsobem uvědomoval, tak pravděpodobně nikam neodjedu, abych tady mohl být s ní a pro ní. Ale ten náš vztah to fakt si myslím mega posílilo a uvědomili jsme si, že fakt spolu budeme a chceme být a když nejsme spolu, že si hrozně chybíme. A jsem strašně ráda, že odjel, protože si myslím, že ty... Ne, jako takhle, ale ne, protože přijel... A já vždycky řeknu něco hezkýho a ty to úplně zabiješ, jako. Tak jsem to chtěla dokončit, že vlastně on přijel po těch 3 měsících a je to úplně jako jiný člověk, dá se říct, že si možná... No, přijel do nového bytu navíc, ještě to taky skvělý. Ale že si je možná uvědomil i jako, co je v životě fakt jako důležitý. Já jsem si všimla, že vlastně mnoho lidí pod tvými příspěvky ti vytýkalo, že vlastně si odjel do Survivoru, když máš doma těhotnou partnerku.
Jak to bylo? Ono asi ty už jsi měl potvrzenou účast v momentě, kdy přišla ta zpráva, že Angie je těhotná. Ne, já jsem neměl potvrzenou účast ještě. Mm-hmm. Věděl jsem nějakým způsobem, že procházím castingama a psychologickýma vyšetřením a podobně. Ale neměl jsem to potvrzený, to jsem se dozvěděl až v prosinci, myslím, že fakt jako letím. Ale každopádně jsme to s Angie probírali a Angie souhlasila, abych odletěl, kdyby samozřejmě jsme měli jakýchkoliv pochyb, já nebo ona, tak bych neodletěl, ale popravdě jsme nevěděli přesně, do čeho jdu a teďka, kdybych to mohl vrátit a věděli jsme, jaký to bude, tak bych asi neodletěl. Tak vlastně ono, kdyby došlo na to dogma, který se taky týkalo tebe, je to taky to dogma o modelích, že vlastně, co tam budeš dělat, když sakra, tam umřeš na tom ostrově, tak jsi se mohl vrátit taky za 14 dní, ale ty jsi překvapil a zůstal jsi tam poměrně dlouho. To je pravda, no. Já jsem si taky myslel, že tam vydržím zhruba týden. Možná jste myslela i Angie, že mě fakt překvapil. Když to schválila. Fakt jako mě překvapila, myslela, že tam bude, jako maximálně jsem mu dávala měsíc. Ty nám to nedá bez toho jídla, prostě. Ale hlavně vím, že jak moc jí nebo jedl, takže, nebo jí. Teďka jím už zase. Teďka. Takže jako fakt jsem byla překvapená a jsem na něj strašně pyšná, že tam vydržela tak dlouho. Určitě to muselo být psychicky náročný. Ten Survivor už je definitivně u konce, i když televize nějakou dobu ještě poběží. Ale jak ty sám seš tedy spokojený s tím svým výkonem? Já jsem spokojený a hlavně hrozně překvapený, že mi nešla tolik ta fyzická část té hry, protože to není úplně uspůsobený pro tak velký lidi. Filip třeba by mohl vyprávět, fakt to není prostě pro velký lidi, hrozně tam podlejzáš a furt se tam něco kejve a tak. A s tím jsme měli velký problém, ale ta sociální hra byla ku podivu lepší, než jsem si myslel a jsem na sebe pyšný, jak jsem to tam zvládnul, i když ty výkyvy emocí u mě byly fakt jako obrovský a jediný, co tak jsem chtěl, aby na mě Angie a potom i náš syn jako mohli být pyšný, že hej, táta to nevzdal, táta tam prostě vydržel, takže to mě hnalo docela dopředu. Je pravdou, že ty si na tom ostrově ze všech účastníků prožíval asi nejemotivnější okamžiky, přišly ti tam dvě dost zásadní zprávy. Měl jsi kvůli tomu někdy pocit, že bys to chtěl vzdát, anebo naopak ty zprávy právě byly takovým tím pohonem, který ti řekli jako jo, tak teďka už do toho musím dát plno a naplno a jdu vyhrát? No, bylo to 50-50, když mi přišel dopis od Angie, tak to je hnací motor jako blázen a máš pocit, že tam vydržíš rok bez jídla, úplně v klidu. Když si ho čteš, já jsem se ho čet dvakrát denně třeba. A dodávalo mi to hrozně energie. Pak když přišla ta zpráva s dědou, tak jsem chtěl skončit okamžitě. Ale tím, jak babička mi vlastně dodávala sílu, abych tam vydržel, a že mě děda viděl a vlastně byl na mě pyšnej, tak jsem to nemohl vzdát, to už prostě, kdybych to vzdal, tak děda se probudí a nafackuje mi, takže to prostě nešlo. Přišla ze strany, právě tady v ten moment, ze strany produkce nějaký návrh, jak to třeba řešit, jako jestli třeba být, že by si mohlo zůstat ve spojení nějakým pravidelnějším třeba s tou babičkou? Ne, prostě ten Survivor je fakt drsná reality show. A vůbec tam nebylo vlastně nic. Buď to vydrž, nebo jeď domů. Kdo ti na tom ostrově byl oporou nejvíc? Koho jsi tam bral jako právě náhradu za Angie svým způsobem? Tak hodně jsem se tam bavil s Matějem, s Tomášem, s Karolínou a vlastně pak i s Andrejkou. Tam jsme měli takovou už jako komunitu, protože nás všechny vyházeli de facto. Hodně jsme se semkli a ono je paradox, že téměř všichni, co jsme tam byli, jsme prožili to samý. Andrejce zemřel tatínek minulý rok a Matějově je děda zrovna. Tomáš to měl taky podobný a Kája má úplně nějak rozhádanou rodinu, takže se snažila semknout pomocí toho Survivoru. Nikdo to neměl jednoduchý a každý se s tím popral prostě po svým. Já jsem se s tím popral takhle paradoxně, mi to možná pomohlo se o tom bavit nebo být s těma lidma tam. A nevím, jestli mi to teďka zpětně ještě nedochází, možná to ještě přijde.
Ty jsi zmiňoval tu Karolínu a aspoň z těch sestříhaných dílů v televizi bylo docela patrné, že právě s ní si dost rozumíš. Angie, nežádlila si na Pepu? Asi spíš, já jsem mu věřila v tom, že čekáme spolu dítě, jsme tak spolu zasnoubený, takže si myslím, že asi ne. A napadla tě aspoň nějaká ta myšlenka? Já se v tom z toho důvodu, že samozřejmě ty holky tam chodí v plavkách, oni ještě zhubnou, že jo, tak potom ty postavičky jsou. Já jsem právě viděla Gabču, co se stalo jako s Pítrem a zvali mě do Novy na nějaký ty rozhovory, tak jsem si říkala, že radši tam nepůjdu a nechci tady to vidět, chci být v té nevědomosti krásný, než se vystavovat takovýmhle věcem. Ale furt jsem mu věřila. Věřila jsem, že ví, co dělá. Ty jsi zmínila právě tu situaci Gáby Pítr a tam se jednalo fakt o dokonale udělaný sestřihy, který působili jako, že to tak fakt skutečně bylo, že mezi Pítrem a Andreou na tom ostrově něco vzniká. Pepo, stalo se ti taky, určitě jsi ty díly už viděl, asi ne třeba všechny, ale... Ne všechny, ale nějaký jsem viděl. Seš tam vyobrazený tak, jak to skutečně bylo, nebo taky tam jsou momenty, které tě hodily do třeba trošku špatného světla? Já bych jenom chtěl navázat, že my jsme se s Kájou znali už zvenku. Takže proto jsme se tam k sebe spolu bavili a vlastně jsme měli podobný cíl a podobně jsme smýšleli, takže proto jsme se tam bavili a na ostrově to chci ještě upřesnit jako pro všechny, že nemáš jiný pocity, než to, že se ti stýská nebo že máš hlad. Tam jako, fakt jako jiný pocit neexistuje, jestli si někdo myslí, že tam může vzniknout jakýkoliv, jakákoliv pusa nebo něco, tam si prostě nečistíš zuby, nemeješ se, jo, tam nemůže vzniknout vůbec nic, na to, ať prostě lidi zapomenou, že prostě, jestli tam byl sestřih, že někdo se tam s někým objal nebo něco, tak OK, ale prostě tam fakt nemáš jiný pocit než hlad a stesk po domově. Takže to bych jenom chtěl upřesnit. A s Kájou jsme měli silnou alianci a věřili jsme si a vycházelo to. Takže proto jsme spolu drželi takhle. Nic víc v tom nebylo. Kája má přítele a já mám snoubenku a i kdyby jsme neměli, tak tam stejně nic nevznikne. Rozumím. Viděl jsi se s někým už z těch dalších účastníků teďka po návratu do Česka? Ještě jsem se neviděl vůbec s nikým, se Švancem jsme si volali, protože tam u nás vzniklo teda kamarádství, tam jako jediný, co asi tak vzniklo se Švancem, fakt kámoštví, že jsme prostě ze stejného těsta a máme se rádi, můžu říct. Ale jinak jsem se vlastně s nikým neviděl, já mám pocit, že spousta ještě lidí má vypnutý telefony a nechodí na ty sociální sítě, já jsem to chtěl taky tak udělat, ale já netka všechno vykecám a jsem takový jako zvídavý, že to prostě nevydržím. Ale myslím, že jsem trošku udělal chybu, že jsem možná mohl počkat ještě tak týden, protože my tenhle týden zrovna pendlujeme sem a tam a jsme pak fakt unavený a nevím, jestli jsme se neměli dát spíš jako takový ještě chill trošičku, že jsem do toho hupsnul moc rychle, máme to naplánovaný na příští týden, ale jsme si řekli, že si spíš odpočinem, ale už tam je asi dalších pět akcí, na které musíme jít. Jako je tak, pravda, že teďka nejde. To budeš mít dost a Angie samozřejmě bude s tebou, že? A ještě, abych odpověděl, jestli mě vykreslovalo to, co jsem viděl v telce, tak Survivor je úplně nepřenositelná věc a vlastně do toho hodinového sestřihu se tolik věcí nevejde a možná jsem tam někdy něco řekl, ale je to dost vlastně vytržený jako prostě u všech, je to prostě nějakým způsobem udělaný, ale nemyslím si, že bych tam byl úplně za nějakýho padoucha nebo za blbce, spíš píšou lidi, že třeba to hrajou dobře tu sociální hru, někdo samozřejmě ne, ale to je normální, takže není to úplně reál, není to reál ani co jsme tam zažívali, ale to je něco tak nepřenositelného, že prostě to nejde ani zachytit. Ty jsi zmiňoval právě to, že někteří lidi doteďka mají vypnutý telefon a mají ten sociální detox. Vy jste byli po tu dlouhou dobu 3 měsíců zcela odpojený od okolního světa. Tak jaký byl ten moment, kdy najednou si dostal do ruky ten telefon a viděl jsi tam všechny reakce, všechny zprávy? No, já jsem vůbec nezapínal internet nejdřív.
A jenom jsem ho dostal a normálně regulárně se mi rozbušilo srdce, dal jsem ho na nabíječku a říkám, ty vole, co mám dělat prostě teďka, co s ním? A bavili jsme se s Tomášem, Tomáš, v pohodě, prosím tě, jako v klídku, ty a úplně prostě taková sociální fobia, nevěděl jsem, jako jestli zapnu ten internet, co tam bude, jestli jsem vykreslený jako třeba z největšího pitomce, nebo jako národ mě má rád, nebo jak mě nesnáší, nebo prostě jestli přejedu do Čech a budou po mě házet kamery. Vydržela engine nebo nevydržela, tak to se dozvíme za chviličku a prostě a úplně jako fakt panika a stres a jako myslím si, že už chápu ten cast, že je takhle obrovský, protože někdo by se to mohl regulérně zbláznit a to nemyslím v nějaký nadsázce, to je prostě jako pravda. Ještě než se potom dostaneme přímo k vám dvou a k Angie a těhotenství, tak jenom poslední zpráva, jak jsi se na ten Survivor připravoval? Nepřipravoval jsem se nějak zvlášť, já jsem velký fanoušek Survivoru, koukal jsem už asi od 10 let, kdy k nám přišly ty americké řady, mám zkouknutý snad všechny a když přišla tahle nabídka, tak jsem ji vzal, ale říkám, vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu a je to fakt drsný. No tak můžeme se nechat jenom překvapit, jestli si nakonec došel do samotného finále a vyhrál si a teďka si můžete s NG pořídit nějaký něco hezkýho, anebo jak to dopadlo. Ještě před samotným Survivorem jste se objevili v jiné reality show, kde jste teda byli pohromadě a to ve výměně manželek. Jak vás to napadlo? No, přišel s tím nápadem Pepa, jelikož ho oslovili. Já jsem z toho nebyla úplně jako taková, že bych si řekla jako, že wow, že jako, že jdeme do toho. Ale chvilku jsem nad tím jako uvažovala, no, že jestli do toho jít nebo ne. No, a Pepo, ty jsi byl? Jo, já jsem byl oslovený, já vlastně jsem byl oslovený i do Survivoru, do Masterchefa, nikam se úplně jako neženu, že bych rozesílal přihlášky, prostě, když mě osloví, tak ale jako neříkám ne, proč bych tomu řekl ne, mně to přijde hrozně zajímavý a já reality show miluji, já koukám úplně na všechny, prostě na všechny, co existují a mě to fakt jako baví vyloženě a když to můžu být součástí, tak je to super. Výměna manželek mě v životě nenapadla, že bych teda jako šel, když jsme neměli děti. Aha, ale no vůbec jako to, že nejste svoji, že jo, protože já jsem si myslela, že do výměny manželek prostě chodí Ne, manželek. Jsou tam jako jenom páry, co nejsou svoji, ale mají většinou děti nebo aspoň psa. Já vím, že tam byl Honza Bendík, že vlastně oni dělají tady ty VIP. To je pravda. Takže Honza tam byl, ale ty měli aspoň dva psy, že jo. A my jsme neměli ani toho psa, takže... Ale pak jsme to prodiskutovali a vlastně takový to kliše, že všichni řeknou, výměna manželek nám pomohla si uvědomit to, že vlastně chceme být spolu, tak zjistí, že to kliše vůbec není. Mm-hmm. Že ono opravdu to odloučení ti pomůže a zjistí, že ta rodina je někdy tak úplně jiná a my, že s Angie máme vlastně úplně společný zájmy, jakoby od A až do Z, že tam není nic, co by jsme měli odlišný, vlastně posilovna, MMA-ko, influencerství, focení. A tak, takže když jsem vlastně dostal tu paní, která byla úplně z jiného světa, tak jsem si říkal, tyhle, teď mi se má úplně nádherně a hrozně mi Angie chybí, protože když ji nemůžeš napsat, tak je to fakt šílený. Je pravdou, že já jsem s Angie ohledně výměny manželek dělala rozhovor, když ty si teda zrovna bojoval o život na ostrově Survivor. A Angie mi řekla, že jestli si něco fakt uvědomila, tak to, že vlastně je spokojená se svým životem a že v životě nebude žít na vesnici. Viděl jste díly už, protože ta výměna proběhla v televizi v době, kdy jsi byl v Survivoru. Tak. Já jsem si to pouštěl s Angie de facto hned, jak jsem přiletěl. A musím říct, že to zvládla úplně bravurně. A i to, jak se tam starala o toho kluka, tak mě jenom utvrdilo v tom, což jsem věděl už předtím, že bude skvělá a starostlivá máma a může se o ní opřít a vlastně spolu všechno zvládnem. I kdyby jsme bydli na vesnici nebo zdědil nějaký obří statek, třeba s prasatama, s ještěrama a s krávama, tak všechno zvládneme. Jaké jste z toho měli pocity z té výměny, když jste to potom teda viděli? Protože zrovna Angie byla chvilinku terčem nějakých hejtů. Já tím, že jsem na ty hejty jako zvykla od Lighthouse, který mi dal strašnou školu, tak mě to asi nějak nedostalo. Mm-hmm. A naopak mě jako třeba asi hejtovali někde jako u článků nebo tak, ale do zpráv mi chodili nádherný jako zprávy o tom, jak jsem to jako hezky zvládla a že kolik
kolik lidí by se na to jako vykašlalo, že by to mm-hmm. prostě ukončilo. Takže já jsem jako z toho, mám z toho dobrý pocit. Po té výměně to chvilinku vypadalo, že spolu nezůstanete, alespoň o tom trošku se spekulovalo právě v komentářích. Museli jste ve vašem vztahu něco změnit? Já myslím, že jsme vlastně nezměnili nic, jenom spolu víc mluvit a ta výměna naopak nás utvrdila v tom, že spolu fakt chcem zůstat, chcem mít to mimčo a že budeme se snažit být ty nejlepší rodiče. Mm-hmm. Po té výměně manželek tam nebyl jediný náznak toho, že bychom se nějak rozešli nebo že spolu vůbec nebudeme. Takže jenom potřebovala trošičku spíš o věcech mluvit, fakt jenom trošku to upravit a myslím si, že budeme mít i do budoucna skvělý vztah. Jenže už jsi naučila ručičkový hodiny. To se dost řešilo. Já bych se řešilo i nejvíc jako na TikToku, no. tak jako já je jako umím, ale musím se jako na to zaměřit a trvalo by to strašnou dobu, takže pro mě je jako jednodušší říct, že to neumím, než se tam strapňovat dlouho. Počítáním kolik? Myslím si, že mám zase jako jiné schopnosti. A to nepochybuju. Že se to vždycky jako vyvažuje. Vy jste se v průběhu té výměny dozvěděli právě tu radostnou novinku, ke který se konečně pořádně dostáváme. A to je to, že budete rodiče, tak jaký to pro vás bylo, ta zpráva? No, tak... Šok. Jestli míříš na mě, tak pro mě to byl mega šok. A vlastně, ale jako v tom dobrým. Ale vlastně ty pocity nějak nekontroluješ. Tam mm-hmm. psali pak lidi, že on z toho vůbec nebyl nadšenej mm-hmm. a tak, ale to se dostaneš do jako úplného takového tranzu a vlastně jako seš hrozně šťastný, ale nevíš, co na to máš říct. Mm-hmm. To je to samé, vlastně já bych to přirovnal teďka, je to jako úplně blbý, ale když mi babička řekla v tom Survivoru, že děda umřel, tak mm-hmm. já jsem se usmál, jsem mm-hmm. na se koukal a lidi mi psali, ty vole, on se začal smát. Mm-hmm. Ne, to je prostě takový jako šok, že neovlivníš, co děláš vlastně vůbec. Jo, to nenaplánuješ, že budeš teďka vejskat, nebo teďka, že na povel se rozbrečíš. To ti fakt jako dochází mega, mega. A já jsem taky sám jsem byl překvapený, vlastně, že ta reakce na to miminko vlastně úplně stuhnutý a nic. A tady vlastně na to byla reakce jako v první, že jsem se usmál. A chápu, že pro ty lidi, nebo vlastně nechápu. Nechápu, proč to někdo hejtuje. Asi čekali něco jiného, no. Jako, že prostě. Nevím, no. Je pravdou, že zase tam jste tam byli pod dohledem kamer, ať už v obou těch situacích, tak je to asi taky něco jiného, než když se to člověk dozví doma v klidu, v soukromí. Že? To jsem si taky říkala, jestli jsem neudělala třeba chybu v tom, že jsem mu to neměla říkat takhle v televizi, ale spíš si to nechat jako na doma na nějakou jako lepší. Já si zase nemyslím. Já si myslím, že to prostě tak mělo být, takhle to přišlo a jednou se na to bude koukat a uvidíte vlastně, jak já jsem si to dozvěděl. Jak jsi mlčel, jo. Jak jsem mlčel a bude u toho brečet a říká, táta mě nechtěl. Právě je pravda, že to se dost řešilo, že vlastně ta reakce byla nějaká. Ty jsi tam dostal takhle to. Takže dá se ale říct, že to bylo jenom proto, že to potřeba vstřebat a... No, byl to prostě šok stejně jako s tím dědou, takže to fakt nenaplánuješ, co to tělo ti udělá. Já jsem v životě v žádný takovýhle situaci nebyl a myslím si, že málo kdo. A fakt prostě nevíš, jak zareaguješ. Nastal v průběhu té výměny někdy moment, že by vás třeba produkce právě na schvál strojila do něčeho, co nechcete, k nějakému chování, k nějaký situaci? Za mě je to fakt reál a nikdo mě do něčeho netlačil a vůbec. Já jsem takový, že bych se ani nenechal, takže v žádný reality show mě nikdo do něčeho nenatlačil a tak, jak jsem se choval, to bylo prostě reálný. Za mě taky jsem byla překvapená, že já jsem si myslela, že to snad některé ty díly, které jsem viděla, že už tak musí být nahraný, no to není právě, možný. To se dost. Ale jako fakt nikdo mě k ničemu netlačil. Jediný co, tak se zeptali, jestli chci o tom jako mluvit, o tom, že jsem jako těhotná v televizi. Tak to jsem se jako rozhodovala, nakonec jsem řekla, že jo, ale jinak, jako že by mě k něčemu tlačili, nebo napovídali, nebo jakkoliv, jako vůbec. Je pravda, že aspoň ten moment máte navždy zvěčněný. No. Ta zásadní debata si ale stejně probíhala potom mimo kamery.
Mě zajímá, jestli jste chvilinku alespoň přece jenom váhali, zda se to miminko nechat nebo ne, protože jste spolu krátce. Jak dlouho jste vlastně spolu? To těžko říct právě. Ani jeden nevíme. My se známe s Aspoň přibližně. My se s Angie známe dlouho, jakoby fakt hrozně dlouho a mě se Angie vždycky líbila, já jsem se tady líbil jí, tak, ale pak jsme se nějak začali psát a ona v tu dobu měla ještě kluka a prostě pak jsme se rozcházeli, scházeli. My jsme možná to měli dát veřejnosti vědět až po nějaký době, třeba až po 3 měsících, klidně 4, ale my jsme oba vlastně horký hlavy a to je naše chyba. V tomhle jsme se taky dost uklidnili a říkali si, že to budeme dělat trošku jinak, že všechno hnedka prostě vyházíme ven, protože s náma cloumají emoce s obouma a prostě teďka hnedka potřebujeme, aby to všichni najednou věděli, všichni nám psali, ježiš, vy jste úžasný, nebo ježiš, vy jste debilové, vy jste se zase rozešli. A prostě to takhle to dáváme veřejně a vlastně ty lidi nás za to hejtovali. Je, oni se rozešli a teďka mají dítě a já se jim vlastně ani nedivím, že to takhle dělali, protože to může vypadat jako, když jsme fakt dva blázni, kteří se scházejí, rozcházejí, jak se jim chce, najednou mají dítě, najednou se zasnoubí, ale my vlastně nějakým způsobem víme, že to děláme dobře, že ty naše energie si musely jenom sednout a známe se fakt dlouhou dobu, ale prostě teďko jsme to dali dohromady konečně a vlastně myslíme, že spolu vydržíme už navždycky. Teďka jste si i vybudovali konečně to hnízdečko lásky pevný. Mm-hmm. Tomu ses trošku vyhnul teda, Pepo. Trošičku, jo. Počkej, já vydělávám prachy. To je pravda. No ale to zase stále nevíme, jestli se povedlo. Možná, jsem jich viděla hodně, možná ne. To se necháme překvapit. No nicméně, vy jste se ve výměně dozvěděli, že očekáváte miminko a krátce poté přišla na řadu žádost o ruku. Bylo to těhotenství vlastně důvodem toho, proč jsi se rozhodl k tomu kroku před NG pokleknout, anebo už jsi to zvažoval nějaký čas? já už jsem to zvažoval. Aha. Nemyslím si, že to nám bylo taky dost vytýkáno, že to dítě je nějaký pojítko toho našeho vztahu. Tak to v žádném případě bych chtěl jako osvětlit, že to tak nebylo, že nejsme padlí na hlavu, že teď nám to neklape, ale to dítě třeba to jako zachrání, tak to fakt víme, že to tak není prostě a nefunguje to takhle nikdy. Tak to nebyl důvod toho, že spolu zůstáváme, to bychom to radši dali pryč asi. Asi oba bychom souhlasili. A požádat o ruku jsem jí chtěl, protože prostě to tak cítím. I když bychom spolu byli týden a já jsem to tak cítil, tak to prostě tak udělám. Myslím si, že to tak má být a teď se těšíme na Mimčo a pak budeme plánovat svatbu. Kam budeš možná pozvaná? Děkuji. Jenže byla jsi překvapená z té žádosti o ruku, nebo protože nějaký muži se samozřejmě to snaží skrývat, ale přece jenom ta žena instinkt to trošku vytuší. Já jsem to vytušila úplně jako hned. On byl fakt strašně nervózní, jsem byla i restaurace, byl fakt jako hrozně nervózní. Říkám, co ti? A jsem si to úplně vychutnávala. Takže jsem jenom čekala, kdy to jako přijde, no, ale bylo to strašně krásný. Všichni nám tleskali potom. A měl jsi to jako nějak naplánovaný? Nebo já jsem to plánoval delší dobu, shodou okolností. Můj kamarád převzal restauraci, fakt jako krásnou na úrovni, a tak jsme udělali nějaký zážitkový menu a v tom posledním vlastně v tom desertu byl zapíchlej prstínek. Ale já jsem se celou dobu bál vlastně, protože jako jestli bude ten prstínek zaprý, to úplně polejval pot, říkám, teď to nebude a úplně tady celá ta restaurace. A ještě potom další, jak jsme byli už rozežraný, tak aby ho nesnědla. A to bylo v tom dortu a já jsem se fakt celou dobu těšila na tu sladkou tečku. A až potom jsem si všimla, že tam je ten prstínek. Takže už jsi jako rozjedla desert, jo? A potom máš Ne, všimla jsem si, ale jako chvilku mi to trvalo. Takže jsem byla nadšená z toho dortu, že? Takže všechno to proběhlo dobře, ale pánové, nedoporučuji to úplně dávat takhle třeba 6-chodovou zážitkovou večeři, protože se u ní jenom potíš a vůbec nemůžeš mluvit a myslíš na to jenom jako jestli bude ten prstínek a jestli ho nesní vlastně a jestli ti řekne ano. A čekáš na to fakt dlouho, takže se může stát i, že vlastně jsi nepříjemný a můžete si pohádat a může odejít. Byl jsi připravený na všechny varianty. Byl jsem připravený úplně na všechno. Takže žádost o ruku by mohla vést k rozchodu, ale nestalo se tak. Takže. Se
nicméně teda svatba už proběhne pravděpodobně ve třech, protože předpokládám, že ji nestihnete do té doby. Angie, ty už jsme zákulisí prozradila, že jsi až v 7. měsíci, takže se to blíží. Máte ideální představu, jak by ta svatba měla probíhat? Máme? Máš? Ne. Já bych tam chtěla určitě jako hodně lidí, já bych chtěla velkou svatbu, nevím, jak to máš vlastně ty? Jo, já to mám úplně stejně, já tak si prostě milion lidí a každý, jak nám přinese minimálně 5 000, tak bych chtěl zdůraznit. Děkuju za pozvání. My jsme takhle každýho, to není jako nějaká výsada. Proto jste mě pozvali, proto. Tak to bych chtěl zdůraznit. A jo, já souhlasím. Já bych chtěl taky velkou, máme už moderátora Švanciho, takže to bude úplně super. A chci taky velkou, já nevím, proč by to neměla být jako obrovská událost. Jinak to je, klidně ať přijdou novináři, já si vůbec jako nemám problém tady s tím tajit. Tím, že vlastně děláme to, co děláme, tak mi přijde jako zbytečný to dělat někde na tajňáka, aby nás nikdo nevyfutil. Proč? Tak prostě takhle žijem a to ono. Vy jste vlastně díky Survivoru neměli zatím moc prostor pro to, abyste to řešili co a jak, ale chcete aspoň dodržet nějakou jako tu tradici do roka a do dne? Já myslím, že to akorát tak vyjde, že bychom tu svatbu chtěli vlastně příští rok v létě, takže to asi stihneme. No, tím, že jsem ti požádal v prosinci, lásko, nevím, jestli to léto stihneme. Ale můžeme to zkusit. Dobře. No nějak to dopadne, očividně, já se nebojím, že... Do roka a do dne to nedodržíme. Zhruba. Do roka a půl, tak asi úplně tu tradici nedodržíme. V tu dobu už budete rodiče, tak jak se těšíte na rodičovskou roli? Já se těším strašně moc. Hlavně to těhotenství je celkově fakt strašně náročný. Já nevím, jak se to jako někdo může užívat. Teda jako přiznám se teďko, když je tady Pepa, tak je to pro mě jako lepší, ale furt je to jako náročné, když se těším, až bude ze mě venku a, a až ho konečně uvidím, až budu držet a až mu budu moct dát všechnu lásku světa. Mrzí tě, že jsi tady nebyl s Angie vlastně právě v ty momenty, které byly mnohdy dost těžké podle třeba Angie vyjádření jednoho? Mrzí mě to moc. Každopádně my jsme se tak dohodli, ale ani jeden jsme, jak už jsem říkal, nevěděli jsme, jak moc těžký to bude ani pro jednoho z nás, takže kdybych to mohl vrátit, nikdy bych neodjel. Prostě byl bych tady pro NG, ale teď se jí to snažím vynahrazovat, masíruji záda a obskakuju jí a myslím, že už jí to někdy leze na nervy, jak moc jsem starostlivý. S kým se teda NG prožívala ty momenty? S kým ses o to dělila? Kdo vlastně ti byl tou největší oporou? Ona jako ve výsledku tě nikdo jako nedokáže úplně, nebo jako samozřejmě kamarádky se snaží tě nějakým způsobem pochopit, ale asi kamarádky, kamarádi, ale nebylo to úplně ono, že to nebylo takový to, když jsem se vlastně dozvěděla to pohlaví, tak prostě chceš toho partnera u sebe a chceš mu to říct a chceš se z toho radovat prostě ve dvou. Takže, ale asi přátelé nejvíc. Mm-hmm. Budete mít chlapečka, což jsi právě dozvěděla na ostrově. Seš spokojený? Většinou platí, že muž chce chlapečka, žena chce holčičku. No, já jsem hrozně spokojený. My jsme si ho vysnili oba. My jsme vlastně nepřemýšleli ani nad holkou. Nám bylo vytýkáno docela. No, vůbec jsem nepřemýšlela nad tím, že by to měla být holka. Já jsem prostě byla přesvědčena o tom, že to bude kluk. My jsme neměli ani jméno pro holku vlastně. A ne. Do rozhovoru jsme říkali jenom, že prostě chceme kluka. A někdo nám psal, a co když to bude holka, uvidí tenhle rozhovor. No to bude něco teda, no pane bože, to bude něco. A pak jak to, že už měli vybraný jako jméno pro toho kluka. Protože vlastně my jsme fakt nepočítali s jinou variantou, než že to bude kluk. A vybírali jsme prostě jenom pro kluka. Jak se připravujete na tu roli rodičů? Já nevím. Nijak, ale navrhoval jsem, že bychom šli na takový ten kurz rodičovský. Ty se nudíš očividně prostě. Ne, já se právě vůbec nenudím, ale já to beru hrozně zodpovědně. Asi jsem nikdy v životě nic nebral takhle zodpovědně a chci být fakt ten nejlepší rodič na světě a nejlepší partner. Což jsem si taky jako dost uvědomil, že jsem se vždycky nechoval úplně skvěle, ale teďka to chci prostě napravit všechno a vynahradit. A
Tak mě napad ten kurz, protože nevím, jako, jestli úplně všechno budeme umět. Já spolehám na tu intuici asi, že já si myslím, ona že ženská říká, jako že... vycítí, nebo jako celkově. Že, takže že... odmítáš kurz, koukám. Ne, právě určitě, docela souhlasila právě. Tak jako proč ne? Máte na to 2 měsíce, jo, ještě něco dohne. Tak... A taky se zapojí vlastně. takže proč ne? Ale myslím si fakt, jako, že ženská má nějakou intuici, že co má dělat a myslím si, že to zvládne. Vlastně, když jste se pochlubili tou radostnou zprávou i se svými fanoušky, tak nechali slyšet, že jste oba vyrůstali bez svých rodičů. Myslíte, že o to ta láska z vaší strany, samozřejmě vždycky je to strašně silný pouto, ale přece jenom, že vy jste to nezažili, tak že z vaší strany to bude o to silnější a budete se snažit 100%. Vlastně vynahradit, že to vlastně... Určitě. Já si myslím, že díky tomu, že vlastně já jsem tu lásku vůbec jako nedostávala od rodičů, ani vlastně od těch prarodičů, tak o to víc si budu prostě, se budu soustředit na to, aby fakt dostal úplně všechno. Ne jako rozmazlovat, ale aby fakt dostával to, co potřebuje. Já to mám úplně podobně. Já teda jsem dostával lásku od prarodičů, od rodičů ne. A budu se taky o to víc jako snažit, aby ho měl úplnou rodinu. Na tom jsme se taky s NG jako shodli, že prostě už když si to dítě necháme, tak neexistuje, že by vyrůstal prostě buď s jedním z nás, nebo jsme se hádali na denní bázi a takovéhle věci před ním. To nechcem. Chcem prostě teďka žít pro něj a být tady pro něj. Pro mě prostě není větší priorita, než bude Rafael a NG. A vždycky budou pro mě na prvním místě a já doufám, že prostě budeme skvělí rodiče, protože my jsme prostě rodiče neměli, i když já měl právě rodiče jako rodiče. Jenže to mělo trošku těžší, ale stejně prostě rodiče máš jenom jedny. Ten termín porodu se blíží, už máte výbavičku a všechno vybavení? No, nemáme vlastně jako, já hodně věcí jsem dostala, jakože fakt jako ty přátelé jsou z toho úplně, jako mi přijde, že víc nadšený než já, že jsou takový, a tohle je dobrý, a tohle je dobrý, takže já jsem dostala jako kosmetiku pro malýho, oblečení, něco, nějaký jako věci, ale nemáme úplně nějakou jako základní výbavu, no. To asi doladíme. Teďka nás někdo oslovil vlastně na nějakou spolupráci, takže možná nám vybaví celý pokojíček, ať nám zvá, když tak. Ale ne, tak to budeme když tak řešit, já nevím, klidně ten poslední měsíc nějak, jako by, ono se říká, prej Angie říkala, že když to máš doma, že to přináší nějak smůlu, že? Takže to klidně dovybavíme, nevím. Zatím se budu v porodnici, jak už klidně. Klidně vlastně podle mě to je otázka třeba i 1-2 dnů. Když se do toho člověk dá, tak jo. Se to asi povede. Já nevím, ale budu vám držet palce. Děkujem. Jaký byly vlastně ty reakce lidí? Protože u vás dvou to určitě nikdo nečekal tak brzo. No, jako všichni byli v šoku u mě, jako úplně jako fakt v šoku, já a máma. Jako já jsem největší pařment, jo, takže jako, no, hodně jako šok. No, u mě to bylo dost podobné. Já vlastně taky jsem známý většinou pitím a večírkama. Ale... To vám skončilo na 18 let. Já jsem jako i rád, já jsem to poslední dobu docela přehánil, takže já jsem rád, že mě něco takového usměrní a že vlastně podle mě to je jenom toho, že ty vlastně nemáš jako jiný cíl a jsi bezprizorní, tak seš prostě ožrat někam. A jako vlastně nic, pak poznáš, že vlastně jako nic se nestalo, prostě jenom je ti špatně druhý den. Ale já chci mít úplně jiný smysl toho života, že jsem teďka se jenom v tom utvrdil, že vlastně party a takovéhle věci se úplně jako úplně zbytečnost, neříkám mít s kámošema na pivko třeba jednou, dvakrát za měsíc, ale prostě kalit od rána do večera. Není úplně neměl by být ten cíl toho života, protože člověk jako nežije 12krát, že jenom jednou a mělo by to mít nějaký smysl a to teď si myslím, že máme oba dostatečný. Na mě je super se probudit jako bez kocoviny. Fakt, jako se probouzet jako těch 7, nebo nevím. A ty dny jsou potom delší, protože člověk stává dřív, že jo? Jo, a stihnu toho mnohem víc. No, stihneš toho víc prostě, můžeš se soustředit víc na sebe. Na práci. Nejseš troska, jako úplně, já jsem si kolikrát jsem si říkal, ty vole, už dost prostě, ale nějakým způsobem to nešlo úplně ukočírovat, ale...
Ale říkám, teď jsem úplně jiný a chci být vlastně jiný. To je asi nejdůležitější, že to není jenom nějaká jako fráze, teďka čekáme dítě, tak já přestanu pít a prostě jako reálně chci být jiný a chci mít jiný smysl toho života a vlastně mě nic jiného nezajímá teďka, než je Angie a Rafael. Mm-hmm. Překvapilo ti něco o tom těhotenství, Angie? No překvapilo mě, že to fakt jako tak náročný, že prostě jako fakt i cítím i, jak jsem jako rychle přibrala, že prostě záda mě bole, já jsem taková jako hlavně ty hormony, já už tak jsem prostě jako taková, že lehce vybuchnu a teď je to o to silnější. Už jenom při cestě jsem. Celkem dost rozčilovala a troubila na ostatní. Takže jako nečekala jsem úplně tohle. Když jsme u toho přibírání, tak já se jenom v krátkosti vrátím k Survivoru, protože u tebe si, Pepo, mnoho lidí všimlo, že jsi vlastně asi ze všech účastníků zubl možná dost jako nejmíň. Nejmíň? No, já jsem si všimla nějakých komentářů, že si vlastně ta tvoje postava zůstala tak nějak skoro neměna. Samozřejmě ten rozdíl tam byl. Jsem zubnul skoro nejvíc ze všech. Tak to nebylo ale poznat teda. No, ale jako je pravda, že to tam nejde vidět, no. Že jsi zůstal osvalenej a... No, takhle, já jsem tam jel trošku vypasenej, ale ono, jak to pak spadl ten tuk, tak vlastně mi zůstaly ty svaly, které se jako nehnuly, ale já měl dole 20 kilo. A furt jako mám, myslím, že jsem trošku přibral, ale šlo mi to hrozně dolů. Já jsem se právě všimla nějakých komentářů, kdy říkali, že to není zas takový rozdíl právě proti třeba všem vlastně ostatním švancimu. Dobře, tak švanci tam měl s takovýmhle břichem a měl to nafouklý z piva, takže tam jak 3 dny nepil pivo, tak to splasklo prostě. Ale jinak já měl obrovský vlastně ten výkyv. Já klasicky mám nějakých 110 kg, 107. Když jsem se vážil před Survivorem, tak jsem měl nějak 100, protože mi šla ta váha dolů, ani nevím jako proč, jestli ze stresu nebo tak. Takže jsem tam ofiko jel ze stovkou, ale to nemám stovku, já mám prostě 107, 110 kg normálně. A pak jsme se vážili a navážil jsem nějakých 84, wow, což jsem vlastně, neměl jako třeba ani na střední. Jo, takže, ale teďka jsem se vážil a už mám nějakých 93 asi, takže... A v té televizi to fakt nejde vidět, ale takhle, když ho vidím, tak je fakt jako hubenionky, takové jako, líbí se mi víc, takhle. Jo, to jenže říkala, třeba tohle trička, já jsem měl úplně takhle narvaný a teďka ho mám takhle prostě, no, tak asi. Je pravda, že to tělo si pamatuje a svalová hmota zůstala. A vy oba dva celý život sportujete a vlastně takovou společnou vášní máte bojové sporty, což u Pepy není až tak zvláštní, u Angie trošku jo. Těch holek, co se věnují bojovým sportům, moc není. Tak jak jste se k tomu dostali? Tak já jsem se prala s klukama pořád, jako dá se říct od malička, takže já jsem byla ráda, že konečně se můžu poprat s někým, nad kým mám možnost vlastně zvítězit. Takže se perete doma, nebo? Ne, ne, to vlastně. To ne, vlastně. Tebe nemlátí, mlátí jiný kluky, ale tebe ne. Se mnou by prohrála. Tam vidím, že to nemám žádnou šanci, takže. No, já jsem tak nějak dělal, protože můj kamarád Mario je trenér vlastně, MMAka. A my se známe hrozně dlouho, takže já jsem to tak nějak dělal jakoby pořád, ale ne na jakýkoliv úrovni, spíš to bylo jenom jako do kondičky, do fyzičky, protože to je super na toho, takže aby si někdo nepředstavoval, že jsem nějaký MMA zápasník, to v žádném případě. Ale bylo to super na kondici a vlastně vytržení z toho fitka, a tak to bylo úplně něco jiného pro to tělo a prostě líp požíral tuky to tělo, když dostával takovýhle záhul a všechno, Takže tak, až pak přišla nabídka z Clashe, jestli nechci fakt jako do zápasu, což mi přišlo úplně jak z Marzu, úplně báznovina, ale nakonec jsem na to kejvnul a prošel jsem si tím, no uvidíme, jestli nepřijde další nabídka nějaká, ale hodně budu zvažovat. Já ne, já už se těším. Tak mě to chybí, i ty jako takový ty tréninky a nějaký ten program takovejhle. Takže po porodu se do toho znovu vrhneš. Určitě, hned. A u tebe se můžou fanoušci teda těšit, že tě ještě uvidějí někdy v bojovém zápase? 100% ne, 100%. Už jsme to tam rozebírali. Chtěla jsem zápas určitě s Hankou, což by byl pro mě Gelnárovou. Hankou Gelnárovou? Což by byl pro mě fakt jako výzva. Takže... To by takže uvidíme, no.
To je zajímavý, protože většina jako lidí by s tím asi sekla, že jo, ale já si myslím, nebojí všechno, se toho. Ne, všechno se dá zvládnout, i s tím malým se to určitě bude dát zvládnout. Mm. Myslím si, že Pepa je takový člověk, který mi to dost ulehčí, takže z toho nebojím. Jo, tak já se budu snažit jí podporovat. Ale říkám, uvidíme, až se ten malej narodí, jak s ní budeme vlastně poprděný, nebo ne. Jestli nebudete překvapený naopak, no, že to... Třeba, ale jako já ji samozřejmě 100% podpořím. My jsme se o tom i bavili, kdyby jsme měli mít zápas třeba, tak já už do něj nepůjdu a klidně se budu starat o to malý, protože vím, že Angie to asi prožívá trošku víc než já. Já to takhle nemám, mě vlastně... To okolo mě baví, vlastně chystat se na to a tak, ale ten samotný zápas, ta gradace... To už je takový rychlý, že jo? No, tak vlastně já jako nejsem takový, že nevidím v smysl v tom mlátit někoho jako druhýho. A já v tom smysl vidím. Já v tom smysl nevidím, ale samozřejmě je to ta gradace toho tréninku a toho úsilí a tam vlastně se za nic neschováš a fakt se ukáže, jak jsi makal nebo nemakal. Takže to je dobrý, ale vyloženě klidně to přenechám Angie a budu jí podporovat a budu chodit s prckem, kojit ho a tak. Bude odchovaný na zápasích maminky. Je něco, co byste jako rodiče třeba vůbec nikdy nechtěli dělat? Třeba co tomu dítěti dovolovat nebo zakazovat naopak? Určitě nechci ho nějakým způsobem rozmazlovat úplně. Mm. Chci, aby si hodně věcí vybudoval i sám. Mm. Takže to je asi, nevím, teďko mě nenapadá nic. Mně asi taky nic nenapadá, já jenom chci, aby jsme z něj vychovali slušného člověka, dobrýho člověka, aby byl pokorný k lidem a vážil si všeho, co má okolo sebe. A to je asi náš takový jako společný cíl a chceme ho víc ke sportu, protože ať je to jakýkoliv sport, tak musíš mít nějakou disciplínu a neflákáš se někde prostě na hřišti a nevím co, prostě nekouříš, nechlastáš a aby měl prostě nějaký řád a disciplínu, protože já jsem ji odmala měl, tím, že jsem sportoval hodně a vím, jaký to je vyrůstat i v tom kolektivu, vlastně ty nemáš ty rodiče, ale máš ty kluky třeba na fotbale, což je jako hrozně super, prožíváš s nima všechno, chodíte spolu na diskotéky a blablabla, povídáte si pak o tom a trénujete každý den a nemáš čas prostě na blbosti, že jsi vlastně jenom v tom kolektivu a v tom sportu a chci v tom, aby v tom byl úspěšný. No. Poslední otázka na závěr. Chystáš se k porodu? Chystám se k porodu, což možná všechny překvapí, ale já tak chci být ten nejlepší parťák a partner a Angie podporovat a vynahradit jí vlastně to, co jsem teďka zameškal, protože vím, že to pro ní bylo těžký. A uvědomuju si to a budu porodu. No, nevím, jestli tam omdlím nebo ne, ale budu tam. Kdo z vás se o teda bojí víc? No, tady panuje obava o omdlení. Jako, já se na to vlastně těším, protože už to bude takový to zakončení toho celého těhotenství. Takže já se těším, no. Dobrá, tak já vám budu držet palce do budoucna a přeji, ať všechno vyjde tak, jak má a jste spokojený. Děkujeme.